Nic se nestalo, ten automat běží normálně. Takže čus, já jsem další hra, já jsem Jobs a dneska tady hrajeme tuhle šáhou hru jménem Hide Online. A samozřejmě, pokud se video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček, vy to znáte, a my se dáme do toho. Budeme tady hledat týpky a zrovna nás mě dodal. No, takže jdeme dále. Nice, škoda, já jsem nebyl. No, jdeme dále. Jdeme tady někoho hledat. Tak, sakra, on mě zdrhnul. Dal jsem si nějaký granáty, takže jsme v pohodě. Máme nějaké lékárničky, takže všechno si pro vás připravu před videem. Takže za to dejte like. My jsme zatím vůbec nikoho nenašli. Aha, on se týpe chtěl zajít. Zabít, jasně. Takže nic. Já jsem tu už našel perfektní schovku. Chvilku. Takže jdeme hledat. A tady byl týpek. Takže ty týpkové jsou nubové. Takový. Dobrý, nice, dali jsme týpka. Trošku jsem se soustředil, takže to omlouvám. Tady by někdo mohl teoreticky být na hajzlech, takže to nikdo samozřejmě nebude. Vím, kde určitě by někdo mohl být. Není tu nikdo, škoda. Nejlepší je takhle po všem chodit, protože oni se rozeběhnou. Dobrý. Nice, vyhráli jsme to. A já jsem záchod. Lidi se budu dneska hejbat víc. Běžím do skladu. Menší věc. Tak a schováme se tady. A chci být co nejmenší item ve hře. Což asi nejde. Tady se takhle přeběhnu. Schovám se sem. A teď to bude na chvilku, doufám. Doufám, že ty týpko ale nejsou nějak extra dobrý. Dobrý, teď budu dlouhou dobu držet dobu a tak jo. Podíváme se na chodbu. Jasně, tam je týpek. Počkáme, až odejde. Takže už to máme dva týpky. Jsou i tady. Wow, tak to bylo hodně mě blízko. Já jsem se asi trošku prozradil. Měnit. Promiň, kápo, ale zdrám. Dá si sakra, to nejde. Já potřebuji někam zdrhnout. Shit. To bylo dost blbý, trošku jsem se soustředil, já jsem na to zvyklý, že se soustředím a my se respawnem. A jsme respawnutý a já bych zase změnil ten automat. Ty vole. Hello.
Ach jo, tak to bylo dost blbý. Ach, já jsem to chtěl jenom zkusit a ono ani ne. OK. Připravím si lékárničky na příští kolo, protože to už nemá cenu. Rozhodně nemusím. Rovnou to vyhráli. A jdeme na toto kolo. Tentokrát hledáme. A tady byl. Co to tady, tahle hra už je čím dál víc dementní, mně přijde. Fakt jako čím dál víc. Říkáte, já tu viděl někde jmenovku, sakra. Týpek je hodně trolas, jak je vidět. Je to hodně trolas. Ne! Je to fakt velký trolař. Ten rád trolí. Ten rád trolí troly. Přijde jako by to, jako by se tu neměla nějaká bejt. Sakra! Já jsem ho ještě minul! Takže granát úplně k ničemu. Vplejtvanej. Takže jdeme hledat jiný lidi, no. Ten týpek by se mohl schovat někde. Musíme najít toho týpka aspoň. Tady prostě jen tak někdo vyplitoval granát. Dělej, přeskoč to, přeskoč to. Lidi, dneska se musím snažit. Já jsem většinou takový nubík tady, který se zahákává od vrna. Jo, tohle je fakt hrozný. To je fakt jako hrozný. Počkat, není to jako záchod? Mně přijde, že nikdy nebyl na hajzlech 3 záchod. Co? Nechoďte furt za mnou. Do creepy. Někde tu slyším týpka. A jo, jeden vybouch. Nebo, a tenhle tady je tak plejtva granáty. Lidi, dneska si samozřejmě dáme i nějaký challenge, třeba být největší item ve hře, to je fakt dobrá challenge, protože já jsem to zkoušel a je to fakt jako hardcore. Je to fakt jako hardcore byl být největší item ve hře. Nice! Ale nebyl jsem v killách, to je jedno. Zabili jsme Lucky Towna. A potom kole si dáme samozřejmě. Dáme si potom kole tu challenge být největší item ve hře. Jako největší item je ten automat. Takže doufám, že se spavneme vedle toho automatu, anebo být hodně velký item ve hře, protože to zrovna bychom mohli akorát. Být největší item ve hře. Reálně. Co? Tak tohle bylo blbý. Tak tohle bylo blbý, měl jsem si čet rychlejc. Cože reálně umyvadlo? Tady tohle hra začíná být docela podlá. Tady jsou samý tady jsou lidi, co furt trolej. Což budeme dělat samozřejmě později taky, on to lívnul! On to vážně lívnul! Tak tohle lidi ne. Dáme like a vydejte taky po toto video. Dejte po toto video like, jako jsem dal já. Proč se tolik lidí najednou lívlo? To je blbý. No, zase tak blbý to není. Ale rozhodně se změním v tuhle židli a změním se do téhle polohy. Dobr! Do řeky prostě tolik lidí najednou! Já budu asi jedinej. To tak vypadá.
Ne, nejsem jediný. A počkej, asi si vezmu lékárničku a počkej, a půjdeme do další hry. OK, tahle hra ti dá víc šahla. Ale je super. Za mě je super. Určitě si ji stáhněte. Akorát je to jedna velká šílenost. A tady v téhle hře myslím, že je největší item... To ani nevím. Lidi ani nevím. Myslím, že je to taková ta věc v té škole, jak bývá ve škole v tělocvičnách. Taková ta věc. Je to jako nějaký zvíře. Co to je? Co to je? Já nevím. Taková ta věc, která je ve škole. Prostě já se rozpadnu, abych vás nenudil. Je tamhle ta věc, tady ta věc, to je a nikdo nejde. Myslím, že zahrá basket. Já se v to zkusím změnit. Jdu takhle k tomu a snad to půjde. Ne, ono to fakt nejde. Reálně? No nejde to. Ne, zrovna teď, reálně. Já tu nejsem. Šš, já tu nejsem. Já tu nejsem. Proč je tak těžký tato hra? Vedle, kámo, vedle. Vedla. Ne, poslední pár sekund. Reálně. Jsem reálně vynervovaný lidi. A myslím, že tím bych to mohl ukončit. Já fakt si musím dát pauzu. Back to game, stejně jsem chtěl ukončit. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. A zatím se mějte. A čus.